Zdravíčko, já jsem Petr Svetr a dneska tady pro vás mám na náš kanál tak trošku netradiční video, protože se bude týkat slevové akce Black Friday, což je vlastně snad největší nášup slev roku, který vlastně Alza nabízí. No a jako každý rok, i tentokrát je tam opravdu mnoho zajímavých produktů a mnoho zajímavých slev a právě o své vlastní favority se chci s vámi v tomto videu podělit. Zároveň si myslím, že ho můžete brát i jako takového předčasného rádce, co se týče vánočních dárků. Já vím, že Vánoce jsou sice až nějak za pět týdnů nebo něco takového, ale pokud si to nechcete nechávat na poslední chvíli, tak i tohle by mohlo být to pravé video pro vás. No nic, nebudu to okecávat, jdeme na to. Ještě než se do toho pustíme, tak na úvod bych sem chtěl jenom uvést na pravou míru, že tahle ta slevová akce Black Friday trvá od 9. až 27. listopadu, mám pocit, jo, říkám to správně, takže je časově omezená a zároveň je omezená i množstvím toho zboží. Jo? Takže pokud se vyprodá, tak už prostě máte smůlu a v té slevě si ho koupit nemůžete, takže platí, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Dost možná se tady stane, že to, co vám tady budu doporučovat, už třeba zítra nebo za dva dny nebude skladem. To je první věc. A za druhé, samozřejmě černopáteční slevy platí napříč tím celým sortimentem Alzy. Takže máme tady třeba i hračky pro děti, bílou elektroniku, knihy, sport a outdoor, no. Prostě na co si vzpomenete, nicméně já se v tomto videu chci zaměřit zejména na elektroniku, na těch věci, a to hlavně na takové, které jsme my v minulosti sami recenzovali, které nám prošly rukama, protože právě u takových produktů vám můžu s čistou duší a klidnou hlavou říct, zdali za ty peníze prostě stojí. A první věc, která mi při brouzdání webem padla do oka, jsou sluchátka od společnosti Sony. Tady vlastně, když se mě kamarádi nebo i vy diváci ptáte, která sluchátka bezdrátová bych vám doporučil v nějaké cenové relaci, tak poměrně hodně často odpovídám právě Sony, protože ty mají skvělé kousky i do 4000 nebo do 10. A tady musím vyzdvihnout zejména model VF1000XM4. Jasný, je to ještě loňský model, nicméně řekl bych, že i letos je skvělej. Tato sluchátka loni stála 7500 nebo něco takového a teďka jsou za 5. A musím říct, že za tyhle peníze dneska nic lepšího True Wireless neseženete. Mají výborný ANC, skvělý funkce, krásný zvuk a aplikaci, která je kompatibilní jak s Androidem, tak i s Applem, takže nezáleží na tom, jaký telefon máte. Tyhle sluchátka já sám používám dnes a denně a nedám na ně dopustit. Miluju je. Takže rozhodně do těch děte, Zejména pokud chcete opravdu dobrý aktivní potlačení hluku, v tomhle ohledu jsou bezkonkurenční. A pokud chcete náhlavní, tak tady vlastně opět doporučuju 1000XM4, tentokrát je to ale model VH 1000XM4 a ty jsou teďka za bezmála 6000 korun. Opět krásná cena, opět skvělý ANC a vlastně výborný zvuk, stejná podpora pro apku, ale řekl bych, že právě díky tomu, že jsou na hlavní, si z toho zvuku odnesete ještě více. A super je, že slevy se dočkala i letošní verze těchto sluchátek VH1000XM5. Ty jsem recenzoval poměrně nedávno a to stále ještě 10 000 korun a teďka jsou za 8, takže 20 sleva a opět, prostě jsou to 1000XM4, akorát na steroidech, No a v neposlední řadě, pokud se vám nechce dávat 5 nebo 7 tisíce za sluchátka, tak je tady ještě model sluchátek Linkbuds S. Ty jsou za bezmála 3 tisíce a opět musím říct, z této cenovce to je krádež. Ty Linkbuds S se vyznačují tím, že jsou pohodlný, zároveň ani tady nechybí ANC, Bluetooth 5.2, podpora kodeku LDAC, prostě ty funkce, které jsou i u dražších modelů, jsou i zde. Zkrátka a dobře, pokud se zrovna poohlížíte po nějakých bezdrátových sluchátkách, ať už náhlavních nebo špuntů, tak já si myslím, že z téhle čtveřice, kterou jsem vám teďka ukázal, si prostě vyberete. Tam neprohloupíte ani náhodou. Na našem kanále samozřejmě hodně často recenzujeme herní přísluško a i tam dorazily nějaký pěkný slevy v rámci právě téhle akce Black Friday. Musím říct, že z toho všeho, co jsem si tam proskroloval, mě nejvíc zaujala sleva na klávesnici Keychron K8 tam je to 33% a z původních bezmála 3000 je to 1990 korun, což je krásná cena. A co je to vůbec za klávesnici? Tady tohle je hodně jako na první pohled jednoduchá minimalistická mechanika, prodává se rovnou v několika velikostech, mám pocit, že snad od 60% až po 100%, ale to je její největší kouzlo v tom, že si kromě kláves můžeme vyměňovat i ty mechanické spínače. A to je v daný cenovce poměrně vzácnost, to je jak holografický Charizard, jen tak se to nevidí. Takže pokud chcete klávesnici, kterou si můžete opravdu doslova a dopísmené překopat k obrazu svému, třeba ASD, Ctrl C, tam mít nějaký herní spínače a zbytek třeba nějaký psací spínače, tak tahle ta kýchrona bezdrátová K8 je něco pravýho pro vás. Opět, pokud vás o této klávesnici zajímá více, tak kluci na ní točili recenzi, tak na to mrkněte. Jako další mě u herního přísluška pak potěšily některé herní headsety, zejména od značky HyperX. Opět HyperX mám já osobně hodně rád, a to zejména proto, že jsou to vždycky kvalitní headsety, za druhý, že jsou strašně jednoduchý, většinou se obejdou třeba i bez nějakého dodatečního softwaru, což je něco pro mě, já nesnáším takovýto doinstalovávání blbostí, a za třetí mají i skvělý zvuk. Je to prostě vždycky sázka na jistotu. A proto mě potěšilo, že tady vidím ve slevě třeba model HyperX Cloud 2 Red. Ten je teďka za nějakých bezmála 14 korun. Jasný, není to ten nejnovější headset vůbec, ale to nic nemění na tom, že i dneska je skvělý a jelikož ho připojíme k zařízení přes Jacka, tak je multiplatformní. Není potřeba nic instalovat, prostě připojíte do počítače, do PlayStation, do Nintendo Switch, do čehokoliv a jedete. Teda ne do čehokoliv, do telefonu asi ne, protože tam už dneska moc Jacky nejsou, ale do ostatních zařízení ano. Stejně tak se slevy dočkala i bezdrátová sluchátka HyperX Cloud Flight. Tam je to 34%, což je taky moc pěkný. Designově konstrukčně už nejsou tak bytelný jako ty Cloud 2 klasický. Nicméně opět za peníze toho nabídnou víc než dost. Mezi ty jejich hlavní klíčové funkce patří nízká hmotnost, výdrž až 30 hodin, opět samozřejmě klasicky hezký zvuk a odnímatelný mikrofon. Teďka něco levnějšího, jako další mi do oka padlo přísluško Alza Power. Tam se ty černopáteční slevy nestahují úplně na celý sortiment, docela škoda. Nicméně přece na něco ano, a to konkrétně na některé kabely a na powerbanky. My jsme na téma kabelů od Alza Power točili i povídací video, takže se na něj rozhodně koukněte. Tam se bavíme dokonce i o té jejich kvalitě. Já osobně používám USB-C kabel, mám nějaký HDMI doma a takhle. V tomto ohledu nedám na Alza Power dopustit. Je to levný, je to kvalitní a už jsem říkal, že to je levný, takže do toho bych šel. A stejně tak mi pak padla do oka právě powerbanka, ta má 10 000 mAh, podporuje rychlo nabíjení, má dva sloty USB-A, pak je tady USB-C, micro USB a je schopná nabít až tři zařízení zároveň. I tyhle ty powerbanky v redakci používáme, máme tady jak první i ty nejnovější generace, všechny dodnes fungují tak, jak mají a jsou skvělí. Ty se jaky nemůžu vynachválit. Samozřejmě ty slevy se netýkají jenom Alza Power, já jsem teďka třeba náhodou narazil na další, na takovéto rameno, na držák, na monitor, to je zase od té značky Alza Ergo, tam je to taky moc krásná slevička, 33%, takže z nějakých 1800 je to 1199 a já si myslím, že podobných slev právě na tyto produkty od Alzy bude celá řada. Takže i letím se rozhodně proskrolujte. Dále mé oko modravé, i když mám teda hnědý oči, zaujal, zaujala sleva na dron od DJI. Samozřejmě pokud se řekne drony, tak DJI je taková opět sázka na jistotu. A tady je v pěkný slevičce 22% model Mini 2 a to v té verzi Flymore Combo. Takže to znamená, že jsou balení napájecí adaptér, ovladač a brašna. A tam je to z původních 18 000 bez mála 14. To je opravdu pěkná cena. Tenhle dron se vyznačuje nízkou váhou, má 249 gramů, maximální doba letu 31 minut. Samozřejmě tady celá řada chytrých režimů, časosběr a tak podobně. A možnost natáčení videa až ve 4 Samozřejmě kolega Matouš tohoto drona testoval, takže pokud scháníte nějakého létajícího parťáka třeba na dovolený, tak myslím si, že tady tohleto stojí rozhodně za zvážení. Další zajímavý slevy jsem našel i v kategorii wearables, konkrétně jsou to chytrý hodinky. Asi nejvíce mě zaujala sleva na Galaxy Watch 4 od Samsungu. Tam je to 23% a tady to je z 5169 korun momentálně 3990, což je very nice. Tyhle ty hodinky jsou nabitý funkcema, samozřejmě nechybí GPS, jaký zdravotní fíčurky jako EKG, měření tepu, okysličení krve, nechybí samozřejmě NFC, vodotěsnost do 50 metrů, no zkrátka a dobře, na co si pomyslíte a pokud se poohlížíte po Apple Watchích, tak i tam překvapivě dorazila slevička, když už ne je tak markantní, na Apple Watch 7 tam je to 15%, čili z 18 590 je to v tuhle chvíli 15 790. neposlední řadě chci promluvit ještě v rychlosti o chytrých telefonech. Tam mě padlo do voka Asus Zenfone 8, což je tedy loňský Asus, vím, ale pokud hledáte dobrý kompaktní Android, tak tohle je právě jeden z nich. A tento model má slevu 19%. Z 13 490 Kč je to teďka 10 890 Kč. A to musím říct, že jsou moc pěkné peníze, zejména když vezmu v pota, že tohle je prakticky jako kompaktní vlajkový telefon, vlajkový chipset Snapdragon 888, poměrně dobrý foťák, 4000 baterie, rychlý 30W nabíjení, zároveň je tady IP68 voděodolnost, za ty prachy to je paráda. A pokud nechcete Asus, tak ještě můžu doporučit Google Pixel 6a. Ten je za 9990 korun, v tuhle chvíli 20% sleva z 12490 a to je prakticky jako nejčistší Android experience, kterou můžete dostat. Řekl bych, že u té šestkové generace se ta Ačková povedla více než ta základní, to je jako můj názor. Je to skvělý telefon, ani tady nechybí voděodolnost, je tady moc dobrý fotoaparát a hlavně teda ten čistoučký Android. Takže pokud chcete iPhone SE mezi Androidy, tak jděte do tohohle toho tak to by za mě byly hlavní favorité letošní slevové akce Black Friday. Samozřejmě těch produktů, co je ve slevě, je tam jako tisíce, takže si to rozhodně projte sami. Tady tohle byl opravdu jenom čistě můj osobní výběr. Napište mi vlastně do komentářů, jestli vás podobná videa na tohleto téma, nějaký jako akce na webu a tak podobně zajímají. V tomto ohledu je to spíše takový jako experiment, nikdy jsme podobné video ale Black Friday nedělali, nicméně letos mi tam padlo do oka opravdu tolik věcí, že jsem ho prostě udělat chtěl. Podle mě je to už ale úplně všechno, když tak mi napište do komentářů, zdali jste si už něco v rámci Black Friday koupili, zdali vám moje tipy byly k užitku a my se uvidíme zase příště u dalšího videa, pokud se vám líbilo budu rád za palec nahoru, ale teďka už to vypněte, ať nebolí vás hlava. Tio boss